Jak zápas ze začátku vyrovnaný, jako vyrovnaný, ze začátku jsme hráli u nich, ale to jsme hráli i ten minulý doma u nich a pak nám dali 3 góly a nedali jsme žádný, teď se to tak otočilo. Těžké utkání, jakože když výsledek 3-0 vypadá takovej, ale z těžkých zápasů. Tak určitě se zaměřujeme na to, že od prvního bůli jako chceme jít po nich a tak chceme hrát na puku my, ať jako nemusíme bránit a takhle, hned je to lehčí potom, když nebrání člověk a může hrát dopředu. A začátky se snažíme se každé střídání, no, ale někdy to bohužel nejde. No. S nimi je to nahoru dolů, oni už teď to víc otevřeli a oni taky, u nich člověk si pořád musí dávat pozor, jinak oni to hnedka otočí a jedou breaky a tady to. A je to strašně těžký zápas na soustředění se na tu obranu a takhle, nesmí se tam udělat chyba, jak se udělá, tak oni jsou schopni hnedka potrestat. No, je to snad poprvé, co byla jako plná arena, my jsme jim jako ukázali pěkný hokej, protože už párkrát bylo a nám zrovna nevyšlo, myslím, ty zápasy a jsem rád, že to tak dopadlo, že jsme lidem ukázali, že to ještě umíme a byla dobrá atmosféra.